první řadě chci omluvit, jestli mi strašně klepé hlas, že mám strašnou trému. Není to dětský odpoledne, je to malinko větší. Nicméně, Ivo, Petře, Micka, my jsme se taky s vámi chtěli rozloučit a jak jinak biblickým veršem. A my bychom vás chtěli jeden biblický verš naučit z paměti. Takže kdykoliv ho uslyšíte nebo se ho přečtete v Biblii, vzpomeňte si na nás. Takže nejdřív ten verš řeknu já, potom ho řeknete vy, potom společně s vámi děti a nakonec celé shromáždění z vás můžu poprosit. Nic nás neodloučí od lásky Kristovy. A teď prosím, abyste to řekli vy. Nic nás neodloučí od lásky Kristovy. A teď poprosím společně, abyste to řekli i s dětmi. Nic nás neodloučí od lásky Kristovy. A teď poprosím celé shromáždění, aby s dětmi i se staršími řekli tuto větu ještě jednou. Nic nás neodloučí od lásky Kristovy. A já bych vás chtěla poprosit, aby jsme tuto větu... Ať vás nic neodloučí od lásky Kristovy.